Nazdar, nazdar, úplně zdraví pokánu k ďalšej časti našej despejsovej adventúry, konkrétne s jednu časť. Nachádzame sa pri našej barikáde a v našom poslednom svrchu. Ukoristili sme termín a chystáme sa práve vyhodiť do vzduchu. Bez ďalšieho otálenia sa pustíme do toho a ideme postrieľať nejakých hnusákov. Bolo sa tam pekne výmuho, že som sa nemusel vzdialovať. Should be clear from there to the morgue. Remember, the codes are on the captain's body. No, malo by to byť čisté tu nejako bez zombíkov, ale... Mne to zatiaľ príde... dosť nebezpečné. Najmä tie diery v stene sa mi neľúbia. No toto... nevypadá moc bez problémov, ale... Čo to bolo? Hej, čo to bolo chodce? Co mi nelúbi? Okej... Zase je čas. Teraz sme začali, ešte není čas. No... A vraj bez problémov, bez problémov, áno, áno. What the fuck? On to stále žije, do prde. Fuj, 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 fuj. Kyslík, ne? Čo mi je tu nedoplnenie kyslík? Že z nej bol veľký smrad? Nová ventilácii. Je to tu šepta. To je fajn, nešepkajte. Nechcete niečo povedať, tak nahlas. No, to už je lepšie. Ešte zistiť, okej. Oh fuck. Kde? Fuck. Ty sráč. Umri. Oni sú skoro nesmrteľní. Oh! Ne! A hajzel takýto štít. Energetický úzol. Tak nebudem vyraďovať žiadny zdaň. Ok, nepotrebujem tam nic. Fuj, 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 fuj. Vraj, chod tam, dostaneš sa tam bez problémov. Áno, áno, vidím. Fuj, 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 fuj. To nebuchám, ja. My name is Eileen Fisk. I just woke up in here and everybody was gone. I don't know what's happening. Why did they all leave? I'm going to try and find someone. If you can hear this, please come for me. I can hear scratching in the wall. Hello? Who's there? Are you a doctor? Why is everyone... Wait, I know you. You're Harris, the prisoner from the colony.
You killed that nurse. Help! Somebody help me! Please! Fuck. Harris, kde jsi? Ne! No, to půjde. Takže ona ho zabila. Ne on jo. No, dobré. Ženská bláznivá. Zabila skôr sebe. Nevadí. Dobrý, ženská bláznivá. Ale pekne si ho rozpitvala. Jak ja mám dal. Děkuji. Jdeme si to uložit. OK, a pokračujeme. Science officer Dr. Kine reporting. The colony's problems concern me greatly. I have no doubt they are somehow linked to the discovery of the marker, but the exact nature of that connection is still unknown. Almost 40% of the colonists are experiencing a form of dementia. The obvious symptoms are acute depression, insomnia, and hallucination. Incidents of violence and even murder often indicate extreme paranoia. No, well, not just advised that I bring some of the affected on board for study. Dr. Wellen, the planet-side psychiatrist, has reported that his own analysis has been fruitless. I'm hesitant to rely on Dr. Mercer at this point, but I need his expertise. We need solutions, and we need them quickly. Ah, zase výťahy. Ach jo, ach jo, ach jo, ach jo. Fuck. No kolko to bude hnusakou? Počkej, kde? Všade ešte musíme, a už sme blízko, čo máme spraviť, získaj kapitánu Bridge. Ojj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 
silnější nebo... No, ale ona vlastně umrla, takže já nechci. Oi. Tak takto to vyrobíte. Fuj, henty nakazu. Oh my fucking god. Nakazuj ich. To už nevím, jak by som ich pozabil, keby to všetkých nakazil. Codes received and they look good. Thank God. I'll start accessing the captain's records right now. Je to stále horšie, horšie a horšie. I'm going to find out what the hell happened. To teraz mi nehubí. Už nie. Na začátku to bola sranda, ale... Ach. Fuck. Prostě je to tu škaredé. Ďalšie buku ty jasné. Ja som sa zasraný plamenem, na čo som od neho zobral schému?
Haha. Budu zase nějaký hnusáci. On se hýbe. Ta zbraň slavě hovadí. Vystřelám do jeho celý zásobník, jemu otrhnu mi jednu nohu. To není moc dobré. Můžeme pokračovat s našou plazmovou radačkou. To bude iba zbraň do zásobníku. Hop, hop, ok. Naše záložná zbraň, v nám dojde náboje, rychle se prehodíme a dostřelíme mu taky hnusákou. Aha. Isaac! Somehow one of them found a way down to the captain's nest. I managed to contain it in a damaged escape pod. Lifting executive lockdown now. I found the deck logs. Whatever is happening around here, it came from the planet when they cracked it open. It spread to the colony and reached the ship. Isaac, this isn't an infection. It's some form of alien life. Shit, we've got bigger problems. The ship's engines are offline and our orbit is decaying. Get over to the engineering deck ASAP while I stay here and figure out what the problem is. This is Senior Medical Officer Nicole Brennan transmitting ship-wide. We need more help. We don't have the resources to deal with this many cases. Nobody would tell us what's happening! These wounds... We are not equipped to deal with this... God! Get him to the table! Hold him! Nurse, you hold him down! Christ! Every corner... That was Nicole, right? I can't tell from here when that log was made. I'm sure she's around here somewhere. You, takže najdeme ztratenou frajerku, no? Ak se dostaneme do konce této prekvapé hry, tak je mi jasné, že dvojku nahrávat nebudem. Protože já mám dost tohto. To jsme ještě len na začátku, nevím kolik už můžu projdeného, ale určitě nie je moc veľa. Takže plamení si nekupíme. Ale... O, my se jdeme vrátit úplně naspäť. A mrtvoly to zase nesu. Ach. A zase tu něco padá. To je můj těm. No, jsem se ho zlakl. Kapitola 2 dokončená. Nevím, jestli budu muset pozrieť, koľko to má kapitol. Doufám, že iba 3, alebo maximálně 4, lebo to je moc. Já už toho mám dost, já už toho mám vážně dost. Thank you.
Ok, máme ještě tak 10 minut nahrávání, které už se nějaké... Které se mi osobně ani nechci dohrávání, ale čím jsem to Jo, zlato dolí, já můžu sbírat věci. A stále půjdu pušku. A je tak na hledu. Jsem měl platit jenom dobrá, ale ahoj. Jak se máš? Asi, vát, je. Panic, the riots. They were nothing compared with what came after. Mm-hmm. Our friends, our co-workers started coming back. Changed. Coming back to kill us, drag us away. Rucker disappeared this morning and I have to assume he's dead. My crew, they're starting to crack. I'm trying to keep an eye on them, but right now I have bigger problems. We're hemorrhaging fuel and the primary engine is laboring. Danvers and I are going to try to reach the fuel depot to see if we can fix it. Temple out. Super. A co nám s tím mám mluvit je? Haha, já se mi nemluvím. Ani trochu sami to tu nelubí. Koľko to je? Kdo je tam? Oh, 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 Lisa! Já jsem věděl, že to spravíš. Ale jak si ma nachytal. Svíňa jedna špinavá. Á, lavice, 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 dobré. OK, Nevím. To si vylepšíme půlnu kuchu, prosím. RIG. ČVZD. To nevíme, ale vylepšíme si zdraví. Nenalazené žádné sousední úzly požadavek na zapojení. Takže to si mám akože kúpiť tieto šium všetky, ak debil. No tak na to vám kašlám, nejaké keď ich budeme mať BC, teraz si to kúpime nabíjení, rýchlosť, no sakra. Stavný modul. Výdrž, energie, nič, kinetický modul, dosah, nič. No dobré, VZD, nevím, čo to je, ale možno si to koupit. OK, a na budúce si kúpime zdraví. Aha. Nebolo ich to zase tak veľa, iba jeden, čo nám neskočil do spánku. Nevadí. Ne, tu nás je to... Vynahradíme, určite, určite, určite. Kde si zmizol? Kde sú? Okej, mám isté je to ale... Hahaha, to bolo na pohodu. Iba trošku, mám ich tu, ale to je v pohode. Nehore, teraz už dole, blablabla. Počujeme, že to bol ten, ktorého som videl, že tam sa liepal. V spode. Okay.
stáhnout, kde jak mám? Pustím. No, že to stáhnout, ale jak? Nahnám. No jak to se tam... Stáhnout, kde... Wow! Wow! Co to je? Připomíná mi to nějaké podzemné vrty, ale my jsme vo vesmíru, ne podzemné. Nevím, máme se vrátit zase. Mohlo by se to vylepšovat jen lokátor. Kdyby mi vše ukazoval cestu, nebo... Ano, vypadni. Chápeš, moje loď. No, vidíme, kolko jich na mě poskáče. Prosím, důležitě mi, že touto loďou už odletím. Že je to konec hry, že jsem vyhrál, že jsem nejlepší a už to nemusím. S tím dělej trápit a můžu nahrávat nějaké pěkné hry jako Hello Kitty a vypadne napichat. Já tam nechci míst. Já k ním nechci míst. Radši ostanem navždy na této lodi. Fuj, ještě žiješ? To jsem nějaký moc odolný. Mně se to nalubí. Vážně moc. Jdeme se dostat preč. Musím to nahoru. Ok, nejdeme rovně. Nejdeme za ní. Asi to prostě vyložíme, končíme na budoucí, to bude nejbližší, zajtra budu nahrávat další. Zajtra budu vidět ten tour, takže tak asi k tomu nevím, co bych měl. Tomu se mi to moc nemluvilo, že to bude trošku těžší. Uvidíme, jak se to bude dělat vyvíjet, kolko to bude mít takto a na kolko pár tůle to ještě vyjde. Jak dlouho bude na to naša agentura, či budeme ještě pošibovat z tu dvojku. A tak to mi to asi tak všechno.
film prajem príjemnú zábavu pri sledovaní ďalších dielov, ale aj príjemnú zábavu pri ostatných aktivitách. Týmto sa s vami ľúčim, nezabudnite stiahnuť, lajkovať, odberať prípadné dotazy alebo poznámky, všetko píšte do komentárov, ako vždycky kontaktujte ma o niečo. A tak všetko, majte sa, čest.